A úvodní slovo požádám pana starostu. Děkuji, bod číslo 60, jak jsem říkal, výběr projektů v rámci grantového programu městské části Praha 11 pro oblast sportu a tělovýchovy na rok 2013. Dle přiloženého návrhu usnesení a příloh, což jsou tabulky jednotlivých žádostí, tak jak byly vyhodnoceny a jak byly předloženy. Obecně ten materiál připravovala sportovní komise, která připravila svoji variantu na jednání rady městské části. Před jednáním rady městské části, a to bych chtěl upravit v té důvodové zprávě, jsem to nebyl pouze já, z titulu starosty a z titulu předkladatele, který upravil návrh sportovní komise, ale byl jsem to jak já, tak kolega Kalářský, jakožto předseda správní rady sportovní žijí město, dále pak kolega Mihálik a kolega Fausek, všichni zainteresováni v oblasti sportu a obecně prospěšné společnosti sportovní Jiží město. Ty jednotlivé nebo položky, které jsme upravili oproti stanovisku sportovní komise, jsou právě uvedeny v důvodové zprávě, strana číslo 2, 3 a 4. Máte tam hezky rozepsáno, jak číslo té položky, původní návrh sportovní komise a úprava, kterou jsme udělali a kterou jsme předložili do rady. Velice stručné odůvodnění těch úprav, tak jak i tady paní kolegyně Štampachová před chvílí říkala, jak jsme schvalovali, tak přichází z rozpočtu hlavního města Prahy, nebo respektive přicházely na konci loňského roku a přichází v současné době finanční prostředky, které jsou podle principu, který schválilo zastupitelstvo města Prahy, přeposílávány na jednotlivé městské části. Tyto finanční prostředky jsou jasně nastaveny, nebo je nastaveno jasně jejich možnost využití. Je to oblast sportu, ale je to také oblast sociálních věcí, školství, kultury a podobně. Bohužel ten celý proces se ze strany hlavního města Prahy trošku zdržel. Dostal se do určitého presu, protože po celý loňský rok vlastně peníze nepřicházely, takže jednotlivé organizace jsou takzvaně na suchu a ty finanční prostředky potřebují ke svému provozu a zajištění své činnosti co možná co nejdříve. S vědomím tohoto jsme právě upravovali většinu těch položek. U několika položek, kde jsme naopak upravovali částky navržených sportovní komisí směrem dolů, tak z důvodu, že pro nás nesplňovaly podmínky vypsání grantů, nebo tam nesouhlasili žádosti s tím, na co nakonec byly ty sumy nebo ty částky vynakládány. Nicméně chtěl bych ubezpečit všechny oddíly a tělovýchovné jednoty a celou sportovní veřejnost, že připravujeme nové znění grantového programu pro oblast sportu tak, aby byl naprosto v dikci s požadavky magistrátu hlavního města Prahy na způsob využití finančních prostředků, které budou přicházet z výnosů loterií a hazardních her, a které se v maximální možné sumě budeme snažit zapojovat právě do oblasti sportu a potom do oblasti školství. Předpokládáme, že ty nové zásady pro udělování grantů předložíme na březnové zastupitelstvo. Děkuji. Děkuji za úvodní slovo a otevírám rozpravu k tomuto bodu. Přihlášený je pan Kos.